Děkujem. Škere! Čau, Runer. Čau. Co jdem točit? Hovro. Kamo, urobím intro. Já musím. Takže jo, ne, drž hubu, prosím. Čiže Brunner nám tu nachystal komunistické manifesto jednotku dvojku. Chápete to, že tento chlapec má normálně zviazané dokopy diely Kačera Donalda? To si někde ukazoval? To jsou reálně prostě Kačer Donaldovia zlepený prostě, chápeš? Odpadol jsem. Ideme si čítať vtipy s Kačerou Donaldou a kdo se zasmeje, tak musí piť, protože to budou určitě cringe joke jak svině. Čišní, kamo. Ty vole. Dlouhá noc, nikdo z nás. Čiže pointa je, my si dáme do držky vodu. Ten druhý tomu, čo má tu vodu v držke, číta vtip. A keď z neho nejaká časť tej vody vypadne, tak prehrala musí chlastať vodku prostě. Jaký dobrý, hele. Tak to bude easy asi. Čím chce být kostka ledu, až vyroste? Ledovcem. Při písemce z matematiky Pavel zase neuspěl. Řekl jsem ti, Pavle, povídá učitel, že musíš výsledek několikrát zkontrolovat. Udělal jsi to? Ano, 7x. A co ti vyšlo? Chcete znát všech 7 výsledků, pane učiteli? OK. Je to fakt špatný, kámo. Je to hodno. Okay. Kde jsou ty vtipy, kurva? Lev najde pod palmou spícího rytíře v plné zbroji a vrčí. Zatraceně zase konzerva. Pomeňali. V cirkusu zvoní telefon. Dobrý den, volám ohledně práce jako krotitel lvů. Lituji, ale místo je už obsazeno. Zkuste zavolat za pár dní znovu. To je hrozné, kamo. A ty jsi obrdal. Kámo, celé to je mokré do píče, to jsme nedomysleli. Celé to tu pomrdalo. Tak na zdraví, pane. Na zdraví. Tati, už nechci do bazénu. Proč? Už nemám žízeň. Proč je to vtipný? Vždycky píšeš tak pomalu. Ne jenom když píšu někomu, kdo pomalu čte. Já jsem si vzpomenul na Vojtu. Grammy ADAD. Vrvňo mi byl ten, čo pomaly čte, chápeš? Toto, na tomto si se zabával, keď si byl děcko, ale to je hrozné, kamo. Já doufám, že jsem se tomu nespal, jako. Podle mě si sem pět. Ne, ani roboty. Na vaše. Tak tě bejeme. Otec k učiteli. Nemyslíte, že můj syn má spoustu originálních nápadů? Jistě, souhlasí učitel. Hlavně v pravopise. Ne, nemůžeš. Fakt nemůžeš. Toto fakt nemůžeš. Nemůžeš! Čím dlouže na tým rozmýšláš, ty se tam v piči a úplně se chceš zasmět prostě. Ale teď těší se nesmá, když máš ty držce, ty vole. Však o to jde. Aha, 600 IQ, kamo. Měli jste ABčko na Slovensku? ABčko? ABC. To jo, no, to je. Ale neříkám tomu ABčko. Ne. A jak? ABCčko. Já to ani nechápu, ty vtipy. Tati, smím se dnes dívat na fotbal v televizi? Ano, ale jen půl hodiny. Tak se budu dívat jen na branky. I don't get it. A to nechápu, napiš to. Why are we still here? To nechápu ani. Já to nechci ani číst, jest to tak trapně, kamu. U herny přistály Marťané, když se jeden z nich přiblížil k automatu, stroj rachotí a vyhazuje mince. Ubožák lituje ho u fon. S takovým kašlem měl zůstat v posteli. Ty vole, je to něco vtipnýho, prosím? Počkej, a pověs si čítat radšej z internetu nějaké vtipy. Kdo to píše, ty vtipy? Ještě si po mobilu a drž hubu, prosím! Víte, v čem mají výhodu epileptici? Keď mají záchvat, urobí se sami. P-
kamarády! Koko, než se tu zgrcáš. Vtipy o židech. Potká kon hroubička, tak co kon, jak jde židot? Kon, ale ghetto, ale ghetto. Tak tebe musí jebať, kámo. Jak jde židot? Ale ghetto. Jak jde židot? Nejsem na toto vůbec připravený, kámo. A já snad jo. Jo. Tak jo. Žid na smrtelnej posteli diktuje záveď. Izákovi zanechám 10 tisíc, Sáre 20 tisíc, Samovi 100 tisíc, odmlčí sa a vzhliadne nahor. Pane Bože, kde zoberiem toľko peňazí? Ten bol slabší, dobre. Chvála Bohu, ty kokot, už som sa bál. Podľa čoho zistí, že manželka je mŕtvá? Sex je furt ten istý, ale víc už špinavého nádobí. Jo, piči! Já jsem to opět čekal, tebe, co z kuchyní do prda. Toto nemůžu. Jsou ti vtipný ty joky. Já tady mám bombu. Víte, co je to 14, 12, 13? Hmm? Somálská sex bomba. Do píče, yes, okay. Ten moment, keď si to predstavíš. 40%, ale mám pocit, že to má tak 80, ty kokot. Ty kokot, toto neviem, či pochopíš, to je trošku taký slovenský vtip. Viete, prečo prišli na koncert Mariky Gombitovej kuklači? Pretože sa hovorila, že má pri sebe kolesa. Ty nevieš, kto to je, že ona je na vozíku. A podívaj, a viete prečo ju nezobrali? Lebo už sedí. Kolá, ale kolesa sa hovorí aj drogám. Yeah. Koleso, keď si dáš. Jako koule u nás. Jo. Kolesa. No a keď si dáš dve kolesa, tak si bicykel. Keď si dáš čtyři, tak si landrover. Ten mikra, když se sněží, vždycky co děláš. Aspoň budeš vědět, kde máš stříhat. Teď je to úplně zahřálo, až na koulích, ty vole. Nejlepší fanoušci jsou židi, z vlaku rovnou do kotle. Do prdele. Toto si prohrál, kamo. Ako zblbne slepé dieťa. Premiesniš nabytok. You got bamboozled. Vidíme, jak jsem musel dodat, ty debile. Dál, ale ten bambuzl ne, ty vole. Já jsem to věděl. Aha. Víte, co udělat, když dostane epileptik záchvat ve vaně? Chodíte k němu špinavé prádlo. Díky. Kamové pračka. Přesně, kdyby tohle bylo v kačeru Donaldovi. A ty děcka. To si koupím. Nechápu. Toto je starý cringe, ale možno ťa pobaví. Do rodinky Novákovcov príde list. Manžel ho otvorí a číta, zrazu hovorí manželke. Počuj, ten tvoj brat sa má dobre v tej Amerike. Dostal elektrické kreslo. Ale skoro som ťa dostal. Čínske dieťa v hračkárstve. Pozri, to som spravil ja. Prežil si! Ale ten bol fakt dobrý, musíš uznať. Už by ho tam pouštěli, kurva, to má být ve fabrice přikovaný na okovek. Jaký je rozdíl mezi a srdcem? Srdci neporučí. Hahahaha.
Tak tě musí jebat, toto si nedal. Čo těbe? Já jsem se začal dusit v polovině, počkej, čum. Tento bol dobrý. Vieš, čo sa vznáša nad masovým hrobom? Tímový duch. Bolo tam kolektívny, ale tímový je viacej vtipné. Hej. Som to upravil, modifikoval. Toto není normálna vodka. Som dostal na narosky. Som dostal na narosky. Tímový duch je dôležitý. Díky Vlad, dobrá vodka. A ty alkáči, vy jste mrtky! Jo, vy jste slabý kokoti! Vy jste se zajebat! Radši budem slabý kokodek a alkoholik. To je hovno! Co to je, když se dva bezdomovci mlátí kusy kartonu? Poštářová bitva! Jak jsi to začal hovorit, co on si vzpomenul, toto se počítá, kamo. Já už nechcem pít, kamo. Mám taková slinka jenom, to bych tě ještě uznal asi. Já. Ne, to mi vyprsklo, to je hovno, ty koko, to taká píčovina ma porobila, chápeš? Ako voláte psa bez nôh? To je jedno, ako aj tak nedojde. Koľko židov sa vojde do mecha za 5 lopaty? Ne, to ťa nemohlo dostať. Tak sa napíš, zaslúžiš si to, ty buzerán, to ti aj dolejem, ty koko. Ďalej. Ja neviem, čo to bech ani, ty koko. Proč to mícháš, že to ty prasa skurvené, fuj do píči. Mňam do píči. Mňam do píči. Židovský pedofil potká v parku malou holčičku a povídá jí. Holčičko, nechceš si jít koupit bonbon? Yes. Tak toto bolo najväčšie hovno, čo som kedy počul. V živote som nepočul väčšie hovno, ako ten joke. Díky Bohu za deň. Nechceš si kúpiť bonbon, choď do piče akože. Čo si koko, toto nie proste. Láka jenom na sladký. Na Wi-Fi by mali. Jo. Furt na V-Bucks. Na free V-Bucks. A on to dítě. A mňa už je fakt blbé. Nejaký tak dobrou chuť. To by som potreboval. Na vaše kúkaj, ako mám mapu u tebe jebe. Z toho okolo sa poďme k primitiu. To je Česko, jak sme. A tu mám Slovensko. Vieš, čo sa stane, keď si vozička rozlomí ruku? Bude sa točiť dokola. Kamo, s tým Red Bullom to musí byť hnusné. Není to hnusný, ochutnej. Ne. Víno je lehší. Aj keď po vodke, no neviem, kamo. Žide, co to máš na krku? Ostatný drát. Žide, ty se s tebá bižuterie. Ty si kokot, Brunner, fakt. Čo ti jede? Potřebuji víc židovských vtipů, to jsou tvoje slabiny. Ale to je také skurvené hovno. Choď do piče toto, nene, ty si sama bižuterie. Já už nemám dobrý vtipy, já mám hrozně trapný vtipy. Já už nechci tolik pít. Tak pojď, kamo. Dej si do držky tu vodu. Hovno, to už nikde nemám. Dá bagej bags? Dá bych. Slečna, to jste tak krásně štíhla po matce? Nie. Po tuberkulóze? Ale jak si sa snažil, aby si nemusel chlastať? Ja nechci ju. No, opa. Už sem oddála vínka. Dáme pak Apex. Jo, dáme. A musíme vyhrát, jinak pijem. Ty píčo, to nedá. Můžu? To je ten do hajzu spal toho, ty. Že tam nůž, kurva, v ty knižce. Já si svoj jel navtít od Tomáše. Přijde Dežo a 4 kamoši. Před barák a řvou, hej Žaneta, vyleze máma a říká, co je? Dobrý, my jdem za Žanetou si zašukat. A ta máma, co si myslíš, že Žaneta je nějaká kurva? Půjdeš jenom ty a ty.
Ty jsi taky skurvený kokot. To není možné. Kokot musí. Já tě zabijem, prisám. Ukrajinan charakter. Niko, let's go bowling. Hej, klázim! Let's go vodka. Ty si kokot. Kedy dostane slepec klaustrofóbiu? Keď mu strčíš palicu do kýbla. Si to nepochopil? Jak vidí slepec s tou paličkou? A keď mu dáš do vedra, ty kokot, tak si bude búchať o to vedro, chápeš? Kamo, to máš také scenáre na Vajmy, že chod do piče. Dobre, vyhral si to. Malý Janko príde domov zo školy a hovorí: Oci, dostal sem pietku, dúfam, že ma nechodíš do šakty. Hovno! No aj sú to je hovno! Got him! Tak, si kokot, no. Perfekt. Já jsem úplně totálně prohrál, no ty vtipy, ty jsi mi vůbec nepomohla. Kam ona ti jediná donesla dobré vtipy, ty kokot. Teď kdo prohraje v PUBG, tak kdo bude hrát Apex? Co? Dajte odber mne, jemu nemusíte. Dejte mu odber. On aj tak netočí, to je v pohode, dajte mne odber. On za to nemůže, že ze Slovenska je fakt hodnej. To je on, je píča. A jako, sorry za ty vtipy. Vypni to. Já bych to měl vypnout. Vypni to. Můžu zrát Nogra? Máš ještě Nogra? Vole, ho pak namrzl klub. On má fakt Nogra do píče. Počkej, tu škola ještě se musí rozloučit, děkuju, dejte odběr Dušanovi, dejte odběr mě a... A mě. Co na obna, totálně, sorry lidi. Kačer Donald zklamal.